Tohle je ten největší český a vlastně evropský motýl. Saturnia Piry neboli Martináč Hrušňový má rozpětí křídel až 160 mm. Koukejte na ten její obličej, jak se kouká. Podle jejich tykadel si můžeme být jistí, že se jedná o samici, protože samec má velké a hřebenovité. A nesmíme zapomenout na jejich krásnou housenku. Zajímalo by mě, jestli někdo z vás už někdy viděl. Tato krásná stvoření potkáte nejčastěji na ovocných stromech. Jo a pozor, jsou chránění a ohrožení.